Dobrý večer, vítáme vás u nejnovějšího vydání magazínu Víkend. I po takové době se daří do celkem známého scénáře zasazovat nové střípky. My jsme se ve spojení s projektem Paměť národa zaměřili na sokolskou stopu atentátu. Načta nostalgie. V mistrovství světa v enduru máme po letech zase žhavá želízka v ohni. Český tým v něm má vysoké ambice i první úspěchy. Nejlepší sládková, nakuřované pivo nebo chmel, který nám závidí celý svět. V Ústeckém kraji mají něco, po čem touží všichni pivaři. Žatecký poloraný červeňák. Jedinečný chmel, který nikde jinde na světě vypěstovat neumí. Víkendový vědec Petr Jan Juračka nám to ukáže na Azorských ostrovech. Sopky jim dali vzniknout před zhruba miliony let. Než je ale objevil člověk, nežil na nich nikdy žádný savec. Minulý týden jsme vám ukázali, jak se vybírá pes pro náročnou misi v Afghánistánu. Dnes vám ukážeme domov důchodců pro ty, kteří svoji misi už splnili. Dnešní rekordér bude jiný než vždycky. Rekordér právem patří ošetřovatelům tohoto naštvaného zvířete. Tak jak bylo vidět, chovatelé v pražské zoologické zahradě mají o adrenalin postaráno. Nevím, Ry, jak bychom to zvládli. No. Na viděnou.